Desítky cizích národů a kultur ze čtyř různých kontinentů se představily v hradeckém Adalbertinu na tradičním festivalu Setkání národů. Akce, která byla určena široké veřejnosti, seznámila návštěvníky nejen se zvyky a tradicemi cizinců, kteří žijí nebo pracují v Královéhradeckém kraji, ale také s jejich národními pokrmy, hudbou, tanci nebo například oděvy. Návštěvníci si mohou také prohlédnout výstavu v předsálí, určitě je zaujmou příběhy z Afriky, ze Zambie, kde pomáhá i Charita Česká republika. Multikulturní festival byl rozdělen na dvě části. Dopolední pásmo bylo zaměřeno pro školy, veřejnosti pak byla určena odpolední část. Školáci si akci užívali a aktivně se zapojili i do učení tanců. Smysl této akce tomu už napovídá vlastní název setkání. Setkávání různých národností, lidí, kteří žijí v České republice, cizinců, uprchlíků, studentů. Ti, kteří připravili všechny ty stánky a prezentaci svých zemí, jsou, jak už jsem říkal, jednak studenti, kteří studují Vysokou školu Hradci Králové. Někteří z nich sem přišli za prací, někteří z nich tu podnikají, ale máme tu i ty, kteří museli opustit své domovy a v České republice získali status mezinárodní ochrany. Na festivalu prezentovala svoji zemi i Anara Tokobájeva z Kyrgyzstánu, která odešla ze své země před mnoha lety a v Česku je velmi spokojená. Jsem z Kyrgyzstánu, z hlavního města Biškek. Tady žiju už 12 let a prezentuju kroj, naše oblečení tradiční. Tady máme sladkosti a slaný, zapečené maso, tradiční náš borsok, šňikát jmenuje se, karamelový a tvarohový šírín. Multikulturní akci uspořádalo Integrační centrum pro cizince při diecézní charitě Hradec Králové společně se zahraničními studenty několika hradeckých fakult a také se správou uprchlických zařízení Ministerstva vnitra České republiky.